Teď je to jak, já ne, počkej, já to Teď to bliká. Když tady máš čas, když je tam, když tam čas utíká, tak já jsem to neviděl přes ty brýle. Jako debil. Já jsem neviděl. Tady budu sedět s destičkou. Já jsem to neviděl přes ty brýle, co tam je. Sedím tady s destičkou. Dobrý den. Já to nechci takové. Prosím vás, tady rychle, to je stejně málo vidět přesto. Trošku to je vidět. Ono je to tmavý. No to uvidíš potom, až to bude na internetu. To bude vidět. Tam jak je ten maják, tam musím potkat ty delfíny, uvidí. Koho? Delfíny, jsem plaval s delfíny. Ne. Fakt? Jak je ten maják? A tulení, normálně tulení vedle mě skákali. Nekecám normálně. To asi musím pomalu hejbat s tím, že jo? Jo, ale ono to má celkem dost rychlý. Co jsi říkal s delfínama? Já jsem tam potkal delfíny a druhý den tuleně. Normálně já jsem myslel taky něco hnědýho ve vodě a to byl normální tuleň. Normálně plaval kolem pobřeží tuleň hnědej. Nekecám, já to taky zjíral, co to tam je. To byl tuleň, ne? Všichni se dělali z mostu. A ty jsi s ním plaval? Já jsem byl od něho tak, já nevím. Nazdar, Béďo. Já jsem byl od něho tak, já nevím, 10 metrů. Já jsem se tak jako lekl, protože jsem neviděl, co to tam je takovýho velkýho hnědýho. Z mostu se všichni dívali a nikdo nic neříkali, tomu tak asi to bude OK, ne? A tady jak je černo a tam jak je sluníčko. Tady to je taky počasí pořád, to bude prostě se honit takovýhle počasí, ne? Silnici. Když to vždycky tak vypnout a udělat takový videa, že to nemusí být tak dlouhý, víš, to předuš a můžeš znovu, aby byly kratší videa, abys to mohla dát třeba na ten Facebook nebo něco, jak je to moc dlouhý, tak to nedáš. Tak to mám teď jako zmačku. No, ten rozmáček, už tam není čas, ne? Jo, pořád běží. A teď znovu můžeš pustit. Ne, pořád běží. Pořád běží ten čas. Přísám Bůh 2:25, 2:26.